Mazinského diamant je jedním z nejcennějších předmětů na světě. Ten nám vydělá Majland. Volej ochranku! Sraz na obvyklém místě. To zvíře mělo ten diamant. Chci toho klokana! Příběh klokanice Joey. Zkouším si vzpomenout na vůni mámy. Cítím jenom vlhkou srst. Ale to jsem možná jenom já. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Hugo Nezbeda. Co máme na dnešek, Bořku? Budeme pokládat střechu na Václavův nový domeček. Potřebuju Maxe a Julču. Nás ostatní nebudeš potřebovat? Dneska ne, Béďo. Dejte si nohy nahoru. Chci říct, dejte si kolečka nahoru. Julčo, Maxi, zhůru na statek. Zvládnete to udělat? Jasně, zvládneme! Ahoj, tak večer. Ahoj, večer. Je, bezva jede Bořek. Ahoj. Ahoj, Václave. Ahoj. Hugo, Bořek jede na statek, aby mi dodělal nový domeček. Co? No dobře. Nezdá se, že by tě to zajímalo. Pomoz mi nahoru, Václave. Mňam. Promiň, Hugo, jedu se podívat na svůj nový domeček. Hej, Václave, vrať se. Mám vlastní domeček. Tak a jsme tady. Maxi, přivezeš cihly na novou zeď? Cihly. A kde jsou, Bořku? A vlastně to nevím, Maxi. Pan Okurka řekl, že je tady složil. Julčo, neviděla jsi tu někde? To je jedno. Můj vlastní domeček? Nemůžu se dočkat, až ho vyzkouším. Za zimních nocí tam bude útulno. Doufám, že nečekáš, že tam budeš trávit veškerý svůj čas, Vášo. Pořád je tu pro tebe spousta práce. Dobré ráno, Bořku. Dobré ráno, pane Okurko. Říkal jste mi, že cihly už jsou na místě. Jistě, taky, že jsou. Jediný problém je, že byly složeny vedle u staré konírny. Dobře, to nevadí. Maxi, můžeš pro ně zajet? Můžu pro ně zajet? Jasně, že můžu. Výborně. Zatím naschle, Bořku. Naschle. Tak, Julčo. No tak, Julie, teď je na tobě, abys promíchala beton. Tak slyšíš mě, nebo ne? Promiň, hnedko bude, Bořku. Nejedu na to. Bříško, je mi líto. Taky bych jedno chtěl. Možná bych na tu jabloň mohl vyšplhat. Já mám strašný hlad. Tak, co jsem říkal? Brzo bude střecha hotová. Tolik bych chtěl aspoň jedno jabko. Pěkně šťavnaté a sladoučké. Počkat, Bořku v žebřík, přesně to potřebuju. A mám ho, díky. Rýma, potřebuju další krytinu. Co? Kde mám žebřík? Možná, že spadl dolů. Julčo! Neslyší. No jasně, samozřejmě, zavolám Týnu. Požádám ji, aby donesla jiný žebřík a pak... A...
to je život. Úplné hody. Zbožňuji jablka. Ahoj, Hugo. Neměl bys pracovat? Ne, zrovna oběd vám. Pro pána. Už jsem tu celou věčnost a mám hlad. Božku, mám tady ty cihly. Kam je chceš složit? Maxi, díky bohu. Musíš mi pomoct dostat se dolů, můj žebřík zmizel. Zmizel? Ano, teď chci, abys jel zpátky na dvorek a přivezl jiný. Rozumíš? Už tam jedu. Max je záchranář. Hádejte, co vidím svým malým očkem. Začíná to na... Max! Max není žádné písmeno. Nebo ano? Teď nemám čas. Božík uvízl na střeše a žebřík zmizel. My ho ale zase brzo dostaneme dolů. Maxi, dávej pozor! Jemine. Snažil jsem se tě varovat. Můžeme to napravit? Ne, nemůžeme. Co pak to vyvádíte? A kde je Božek? Tino, Božek uvíznul na střeše a já zlomil druhý žebřík a nepůjde to spravit a on nemůže dolů. Pomůžeš? Uklidni se, Maxi. Nejdřív, kde je Božek? Na statku pana Okurky. Dobře. Béďo, radši pojď s námi. Jasně, Tino. Dokážeme ho zachránit? Jasně, dokážem! Já si tu už zůstanu navždy. Božku! Max! A Týna je s ním! A Béďa, ale... Maxi, kde je žebřík? To je na dlouhou řeč, Božku. Místo něj jsem přivezla Béďu. Za chvíli budeš dole, Božku. Skoč do mé lžíce. Je to hračka. A Božku, buď opatrný. Neboj se, já... Drž se, Božku. Držím. Kam se ten žebřík poděl? Jablka, nesnáším jablka. Počkej, Hugo. Nevzal jsi předtím odsud žebřík? No, já si nějaký vypůjčil. Chtěl jsem si natrhat jablka, nedosáhl jsem na ně, byly moc vysoko. Ale Hugo, ten žebřík si neměl brát. Božek byl na střeše uvězněný celé odpoledne. Promiň, Božku, jen jsem si ho vypůjčil, Božku. Nevěděl jsem, že jsi tam nahoře. Au, bolí mě bříško. To si zasloužíš za to, že jsi mi vzal žebřík a přejedl se s jablek. Au, omlouvám se, Božku, opravdu. Jak vidím, už jsi potrestaný dost. Jdem na to. Máme tady ještě práci. Dokážem to dodělat? Jasně, dokážem. Všechno v pořádku? Jak to jde? Tak. A je to. A bylo by to hotové mnohem dřív, nebýt jednoho moc zlobivého strašáka. To snad ne. Neříkej mi, že Hugo prováděl nějakou neplechu. Ale je to tak. I když už se to vyřešilo. No, Václave, co tomu říkáš? Nevěřím vlastním očím. Je to skvělé. Prostě skvělé. Díky, Božku. Už se na to moc těšil. A na co se těším já? Na něco k snědku. Umírám hlady. Honem, jedem domů. Ahoj! Naschle! Ahoj! Tady venku je hrozná zima, Václave. Můžu k tobě do domečku? Jasně, že jo, Hugo. Pokud ti nebude vadit, tady ta společnost. To ne, to
nechci ani vidět. České znění připravili David Prachař, Marcela Kyselová, Petr Gelnar, Eva Hrušková, Libor Terš, Tomáš Racek, Oto Rošecký, Marek Valenta, Barbora Šepková, Lizet Saint-Germain, Luděk Polívka a Iva Valentová. Vyrobila tvůrčí skupina Miroslavy Kaňkové a Magdaleny Sedlákové. Česká televize 2001.